Nauka o kondomech. Tak takhle se napokujou, můžete to vidět. O tady, jak se to dělo, jak se rozločilo. Počkejte, jak to no, dám tu lasničku, dobrečko, to bych se to bylo. Já? No, já mám pro tady. Na co, na tohle? Jo. To nepůjde. Ale tady myslím, že on není. Nemáš okurku? Veliký. Jo, jsi to. No, teď. Jo, to ty. Teď jsem. Kada buď. Koukejte rovnou. O, je to velikost XXL. Píčo. Jo, to není to prostě. Ještě. Je to pořád fotky. Další ruku. Jo. Pojď víc sem. Jo. Když to prostě. Tak je polou, to je jo, víš, teď vás přes. To je chlopy. Já teď jdu posledně do dětí. Jo, ty půjdeš do dětí. Jo, bude se mi to vyfokuje. Já to budu nechat přes. To je jenom se vyvedu prostě. Já nebudu nechat něco hladírky. Je to od hladírky, já nebudu nechat. Hladírky. No tak. Je to další ty mě? Počkej. Jo, to je kláda. Jo. Ona do toho krikla. Něco, to je nevídaná představivost. To je... Tyvo, ukaž ze strany. Jo, to je kláda. Třeba to má nějaký čornoch. To dáme na YouTube, to bude velká... Jo, já jsem taky nemohla dechat přes noc. A potom mě to unikalo. Tyjo, ukaž ze strany, tyjo, to je větší kláda, než jsem měla já, ale už nemůžu dechat přes nos, já to vím. Tyjo, to se snaží. Tyjo, to je kláda. To bylo hustý, ani jsem to neměla. Ona tu dervat na hlavu. To nejde. Ty. Je to velice Ty jo, ono ti to uniká. Fuj, nevím. Ty jo, to je nechutné. Tak to bylo hustý. Tak to vypadá spermie. Nachází kravička? Tohle vypadá postižená spermie po 20 letech. Není.
My jsme ožralí. Ožralí, tohle dám na YouTubeko, tak nemluv prostě. Ožralí. Ježiši Maria, co když to zjistí matka? To asi nikdy nemůže stát rodičům, tyjo. Hustý, ukáž to, ty mám já. To zkusím taky, hustý, ty ukáž mi to. Dej se to na ruku. Dej se to na ruku. Ne, na ruku jenom. Úplně se tam navlíkne, že to neprdne. No a co ty? A ty... Jo, to je... Měli byste to fotit víc. Aha, já. Vidíte, ty kondomí nic nevydrží. Tohle byly asi pár dní byly použité, bohužel. To je šprcka. Tyjo, to už spíš, skoro, že mě prdla. Ale já mám ještě jednu putušku telefonu. Ono už to má 6 minut. No, odolní a vlastně stále přes to korlu. Fakt. Co kecáš, Macku? Ne, Zlatku ne, a ty 10 9.